On stream, I speak English, but also Czech. Thank you for understanding during the video and enjoy it. Comment, like, and subscribe is always welcome. It will help. No, he's picking up. Shit. Yeah, shit, bro. Pick up. Two. In the middle. Easy. To je hodně klasik, toho se bojím. Mám chytky. Chytky, seď. Vyrala. Something, something gay. They are retarded, it's fine. Oops. Ty jsi mu řekl, že je retard? Oni jsou retarded. Já. On bacha, to je banovatelný docela to slovíčka. Probačně mám klasik. Don't sight. Jo, dobra. 7 idiot. Za jedna. Běží na mid. Mid? Jo. On garden, I think. One enemy remaining. Budu dělat diskotéku. Hell jak tam svítíte, chlapi? Be careful on mid. No, he's picking up. Shit. Yeah, shit, bro. Spike down, mid. Oh. One enemy remaining. Tak má... tu... kameru na midu. Joke's over. You're dead. You will not kill my allies. I know exactly where you are. Nevidím nic. Teď mají ode na mě. By šli nebo ne? Ne. Ne, ještě ne. Už možná. Bere ork někdo? Kde to? They're going mid. Alright. Yeah, mid. All mid. Slyším najdo piči, vole. To finek to zabít, to má hodina, vole. Nice. Moje! Piče, jsem se lekla, jak sebe střelil, ty vole. Seconds left.
On je ale v marketu. Mám brilo. Co to je za... Sajtu, sajtu, sajtu. Jeden už. Dva. Všichni. Ty vole, zase mi dá takovou hlavu. Že to se ječkalo. One under. Jen, jen, jen. Jedni. Odin. Jo, já to netrafil, sorry. Jak jsi to nemohl to... Dostal hlavu. Zasaj ten generátor. Flip. Nevidím nic. Bro, you flashed me. Ten je zgus. Oni nebyli na raftu, teda to. Jako jeden, jo, ale dva byli dole. Anti. Ty byla to vysral, hustý. Já ne. Slyšel jsem brát orb, jo, možná bude tady, mainu někde. Nice. Switch je před B. I don't know where it's filming. Okay, it's Phoenix main. Phoenix got the spike now. No, you might spike garden. Shit. Phoenix garden. Tam pitcher na offenklu. Pitching. Já, protože ti jdu pomoct. Nechoď. No, já už jsem mrtvá, už mi to jedno. No já ani prostě nevěděla, že je někdo v marketu, vole. Kamo, já to píchám fakt do huby. Takhle prohrajem, vole, protože prostě nejsme schopni dojít na site. No charges left. Ona tě půjde. Teď rotuju. Už rotí. Ne, že by mu ten Kayo pomohl. Já nevidím. Štaplu. Ne, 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 ne. He's on 3. Jsem stonutý. No. Middle. Jedna je zničená ta trepa. Jo, yeah, smox. Tam nejdu. Já jsem sajtu. Jdu. Dobrý, ale tam je furt jedna trepa do píči. Let's possible you, bro. Trap. Kamu. Heaven. Jo, je to nahoře. Nice. Paráda. Yeah, you are fucking trash.